Vítejte u druhých minut z Letní ambrozády v Hradci Králové. Hned na úvod si představíme hereckou třídu pod vedením Suzany Páleníkové. Jak se ti pracuje s dětmi? Pracuje se mi dobré, občas je to náročné. Občas je to na nervy, ale vlastně v konečném důsledku mě to velmi baví. Na jakém největším projektu jsi kdy dělala? Ano, největší můj projekt byla hra, kterou jsme si napsali, budem hovorit po slovensky, napísali jsme si hru o vzniku snowboardingu, o historii a vývoji snowboardingu, kterou jsme potom vlastně zrežírovali, hrali v tom aj skutoční snowboardisti a hralo se to v Praze a bylo to také velkolepé. Můžeš nám říct, co s dětmi plánuješ jako za hru? Já v podstatě pracujem takým způsobem, že nemám dopredu připravený text, ani hru, ani příběh, protože to by vlastně ty děcka do toho nedali kus seba. Takto pracujem na různých improvizáciách, oni si připravují scénky, hráme různé i slovní hry a na základě toho, co mi vlastně oni ponúknu, tak z toho zostrojíme nějaký príbeh a oni budou mať potom pocit, že sú nějakou súčasťou, že to vlastně spolu vytvorili. Míša Adrná je na Ambroziádě jako lektorka moderování a tance. Jak dlouhá je dlouhá ruka zákona? Já bych řekla, že v naší době je velmi, velmi krátká, takže asi tak. Pokud všechny země světa mají dluhy, kde jsou ty peníze? V kapsách velmi, velmi bohatých, chytrých a zlodějných lidí. Kde leží Starý Zéland? Starý Zéland u Starého zákona. Čau! I letos zde máme anketu, při které vás nachytáme na těch nejzákeřnějších otázkách. Jak vypadá Babirusa celebeska? To je taky malý milý stvoření, já jsem se zrovna včera koupil přes eBay. Jako je docela drahý, ale je to takový malinkatý stvoření. Má to normálně 4 nohy a taky dlouhý ocásek jako ptakopisk, ale lítá, jo. On má takový křídílka, ale docela velký, jako on má rozpětí křídel kolem 2 metrů, takže já mám doma takovou obrovskou klec. Kdo? Babirusa celebeska. To je taková slečna, která hodně dobře zpívá, umělkyně. Jsem její první faninka, úplně nejlepší faninka. A chodím na všechny její koncerty. No takový zvířátko, že jo, malinký, 4 nožky, to zná každý. Ha? Nějaká čarodějnice, já nevím, no. Škareda to bude určitě něco. Jako nějaký pták. Nevím, je velká. No nějaká pěkná ruska, že jo, nějaká modelka, top modelka. Co počítají ovečky, když nemohou usnout? Kozičky. Segry. Ne? Hvězdičky. Lidi. Ovčátka. To jsou salátka. Jak se jmenuje ty od ovcí malý? Jak se to jmenuje? Jehně. Aha, tak jehně. Jehňátka. Co počítají ovečky, když nemohou usnout? Seno. Počítají určitě.
Seno, počítají. Co to tady děláš? Tancuju. Nevidíš? To není nic pro tebe. Jdem se radši podívat na taneční třídu Lenky Šubertové. V jaké taneční skupině působíš? Působím částečně v Dance Academy Prague u Jemiho, ale teď už míň, teď většinou dělám jiný zakázky, ale občas se tam ještě zastavím. Jaký druh tance tě nejvíc baví? Tyjo, to těžko říct, mě baví úplně všechno. Nemůžu tím nic říct, jakože je top. Všechno mě baví. Jaké bude téma vašeho vystupování? To se nechte překvapit, ale určitě to bude něco s létem a určitě tam zakomponujeme trochu té lásky. A víš, jak se jmenoval první tanec na světě? Tyjo. Hele, on to ví, podívej. On to ví, on to za mě řekne. Tyjo, fakt si nespomenu, tyjo. To je ostuda, tyjo. Jak se vám pracuje s vaší lektorkou? Tak, lektorka je úplně super, všechno nás naučí. My se s ní známe už díl, no, takže je to super. Jak pak se vám pracuje s vaší lektorkou? No, výborně, strašně dobře a nemůžu nic říct. Čau. Máš hodné děti? No. Jako jsou hodný, ale jako někdy zlobí, že jo, kluci? A ne, jsou opravdu skvělí, spolupracují, nedělá žádný problémy a myslím si, že je to skvělá parta, určitě. To get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view, you should grow feathers and see this too. Try to sell it, never sell out of it, I probably only sell one.